Patronem tohoto měsíce je Václav Vajco 0103 on. Díky moc desátníku. Pokud mě chceš také podpořit, podívej se na stránky patreon.com/checkdevil a vyber si jednu z hodností a staň se členem mé Hell Army. Máš novostavbu nebo potřebuješ rekonstruovat? Či znáš někoho, komu by se hodila dlažba a obklady? Není nic jednoduššího, než se podívat na stránky tylestio.cz a kontaktovat je. Oni už vám rádi pomohou a vše zařídí. Najdeš tam vše od nejlevnějších až po nejluxusnější kousky, od nejmenších až po největší formáty, interiérovou dlažbu, venkovní dlažbu, také mozaiky, ovšem co je nejdůležitější, za nejlepší ceny v Česku i na Slovensku. To vše navíc se slevou 15%, stačí jen zmínit, že jste na ně přišli na YouTube, oni už budou vědět, protože spolupracují pouze se mnou. Oh my goodness gracious, let me tell you the news. My head's been wet with the midnight dew. I've been down on my bended knees, talking to the man from Galilee. He spoke to me in a voice so sweet, I thought I heard a shuffle of angels' feet. He called my name and my heart stood still, when he said, man, go do my will. Go tell that long-tongued liar, go and tell that midnight rider. Tell the rambler, the gambler, the backbiter. Tell them the God's gonna cut them down. Tell them the God's gonna cut them down. You can run on for a long time. Run on for a long time. Run on for a long time. Later gotta cut you down. You can throw your rock and hide your hand, working in the dark against your fellow man. But sure as God made white and white, you can run to the light. You can run on for a long time, run on for a long time, run on for a long time. Sooner or later, gotta cut you down. Sooner or later, gotta cut you down. Ahoj všichni, vítám vás u nového dílu ze hry Frostpunk. Dneska se určitě zase blíže přiblíží náš konec, ale věřím, že to zvládneme. Myslím si, že zásoby a všechno potřebné máme docela příjemně nachystáno. Dodělali jsme i jednu městskou čtvrť ještě, aby jsme tam měli spoustu místa, kdyby ještě přišli potom nějací přeživší, protože stále musíme dávat naději dalším lidem a snažit se je zachránit. Jo, jinak v rámci města asi máme všechno nachystáno úplně v pohodě a zásoby i nějaké těžby a podobně jsou na dobré cestě, takže myslím si, že se nemáme aktuálně čeho bát a dokonce ani v ten 34. den na minus 70 snížení teploty. Takže to je super. Koukněme se teda, jak to u nás vypadá. Máme 00:30 v noci a vidíme, že máme nějakých 19 nemocných. My teda máme spoustu nemocnic, myslím, že na 60 míst dokonce, ano, ano, přesně tak. Tak, naši lovci ti odletěli lovit, všichni teda se dívám. No a nemocnice šlapou, tam je to v pořádku, máme tam aktuálně 18-17 nemocných, takže to je bez problému. Tady se nám dělá teda výstavba, můžeme se vlastně kouknout, jak to s náma vypadá. Takže s uhlím to vypadá hodně dobře a to jsme ještě vlastně jenom na třetím levelu, že? Ano, tam to potom trošku zase něco ubere, ale jsme na tom docela dobře. Jak to vypadá mimochodem tady? Tady to vypadá docela dobře. Já jsem právě přemýšlel, jestli potom nedat třeba mimořádné směny, že bychom zkusili jim dát 24, ať makají na plný výkon, ale uvidíme. Tady jinak všechno je, jak má být, je bez problémů. Jo, tady budeme muset ještě dodělat teda určitě ty domy, to je jasné. Protože přeci jenom, ještě vám chybí dvě městské čtvrtí. Takže na to si počkáme. V tento den, co teď nastane, tak to asi uděláme, protože stejně výzkum ještě máme co dělat, takže
tam si myslím, že to ošetřené bude bez problémů. A máme hlavně vyzkoumat taky ty stereoskopické čočky, ať víme, kdy dojde ten největší průser, protože má dojít nějaký brutální mrazivý blizzard. No a tam se máme asi na co těšit. Za hoďku nám tady dojdou ještě nějací přeživší, což je super. To je parádička. A tady ti šli jenom někam zkoumat ještě, co šlo, najít poslední lidstvo, kromě nás teda samozřejmě, ale můžu vyhlásit zákon, to je dobře. Tak počkat, já se podívám, tady v rámci toho si myslím, že to asi není nějak už potřeba, že to máme všechno, ten zvýší účinnost pracovišť, jo, to by nemuselo být úplně zlé, o 20%. Strategicky umístěné reproduktory připomenou našim občanům, jak je jejich práce důležitá, což zvýší jejich efektivitu. To bych mohl právě k těm dílnám možná hodit, tyho. To není úplně špatné. To nový řád, to nevím, to už mně připadne, že už budu jak nějaký nácek, to, což je pěkně na hovno. Se zavedením nového řádu bude se všemi, kteří vyjadřují pochyby, zacházeno jako se zráci. Poslušnost je tou nejvyšší ctností, bez které město nemůže přežít. Všichni, kteří nebudou následovat, budou smeteni. Jo, to je hrozné, jako to zase nechci být úplně takový, jakože fašon, to je fakt na hovno. A to rázné přemlouvání, to je jasné, že můžou být i zranění, zabití, prostě že to z nich vymlátím, jo, to taky úplně jako takové brutální věci asi úplně nechcem. Ale co se týká adaptace, ukažme, jak to tu je. Třídění raněných to dělat nechci, tady to máme všechno v pořádku. Jo, tady my můžeme dětskou práci na všechny úkoly, ale to není potřeba, to zvládáme i bez toho. Pak to můžeme udělat, toto ne, ten dům rozkoše možná na ty štětky, ale to taky aktuálně není potřeba. A pak mě napadlo teda ty mimořádné směny ještě dát, takže to pojďme zkusit, oni sice nebudou úplně happy. Přesně tak, nový zákon podepsán, ale čekám, kdy mě tu začnou držkovat. Práce, dokud nenatáhneme brka. Hele, zase to jich z toho neudělala. Doufám, že tyhle směny budou používány v nouzových případech. No, to budou, to počkej, hned to dám tady dělníkům. Nebo spíš teda těm dílnách. Tak, tady nám došli, výborně, takže můžeme je zrovna poslat dál. To je super. Podívejte se na to, už to tu pohlcuje pomaličku, už to tu jde, což je docela nepříjemné. Takže mazec. Tak, rychle, máme tu shromáždění. Ano, přesně tak, musíme se připravit, jestli máme mít jakoukoliv šanci na přežití. Jak můžeme překonat takovou hrůznost? Nebojte se, teď se namotivujeme, pojďte, řekneme si zase nějaký super motivační řeč. Tak, napsal jsem si to i dneska na papír. Pojďte, ty u vás je jak psů. Pojďte, já vám řeknu motivační řeč. To dáme. Tak, výborně, všetci spokojeně odchází. Dobré je to. Vyšlo to. Tak, tady se mě napadlo, jestli tu ještě nedat jeden hangár lovcům. Kde to máme jídlo? Tady hangár lovcům. Jo, to už se sem neleze, tak ho tam nedám. Na to seru. Máme hodně ocelí. Možná bychom mohli začít tady právě už stavět, protože ti, co nemají co dělat. Počkat, já první počkám, až půjdou do práce, jo, protože teď se to ještě nehodí. Tak. A uvidíme. Jak jsme na tom s robotama? Vlastně máme 7, ne, kolik? 6, tak počkat, to se musím podívat. Takže, tady roboty je, předpokládám, že ano, tady taky určitě v tom druhém. Přesně, to jsou 2. Tady mají být taky 2, to je 4. Tady je 5. A tady je 6, 7. Aha, takže tady roboti nejsou, jasně, a tam by být roboti měli teda u toho dřeva. To znamená, že potřebuji 7 robotů a dělá se tu nějaký robot. Robot se tu nedělá, takže by ho měl asi začít dělat. Tak, vidíme v 8 hodin teď, jak nastane pracovní doba. Super, tak už se začalo makat. Tak, tím pádem, tady jim dám s velkou oblibou, jdou na sraní, ale dám jim. Tak, hned takto pěkně na tvrdáka prodlouženou 24 hodinovku, to budou šťastní. Tak, dáme tu taky hlídku, ať to zase klesne trošku, ať nemají zbytečně kecí. Tak, už se tu začal dělat ten robot. Robot se dělá, to je dobře. Takže to máme, tím pádem bychom tady začali
dělat domy. Snad nám to vyjde. Raz, dva. Paráda, tak to hezký. Tak, půlku této čtvrti už máme, to je super. Tak, rychle si to přestavte. Tak a my počkáme a budeme dělat další, ještě jich tu potřebujeme několik, ale tady se nám krásně dělá. V dílnách to jede, oni teď budou makat 24 hodin, což je super. Pro ně teda ne, ale pro nás ano. Tak jedem. Rychleji. Tak výtečně, tak se mně to líbí. Tak tady se něco děje. Nálada je pozitivní, jo. Pane, lidé, kterým jste nařídil nouzové směny, se vrátí do práce bez jediného slova námitek. Víme, že s blížící se bouří musíme pracovat ještě více. Všichni musíme spolupracovat, jestli chceme tu zabijáckou zimu přežít. Ale moje řeč. Jsem rád, že to chápete, nejste úplný děkeší, takže dívejte, jak se výrazně snížila nespokojenost. Lidi nekafrají a makají. Jenom teda někteří samozřejmě, ale to nám stačí. Tak, tady už jde jádro, což je super. Parní jádro jede. Tak, no uvidím, jestli teda jak to udělám teď, protože... jsme ve fázi, kdy tady už nám docela rychle jde ten výzkum. Ale asi to zvládnem, protože my to potřebujeme to udělat co nejdřív, tady už dojde ten mráz a to je na hovno, to možná nestihnem, sakra, tak ta jedna čtvrť bude trošičku, asi, jakože, bohužel, je problém se zateplením. Tak, to už byl, myslím, že ten robot, jo, robot vyšel, to je super, nový robot, přesně, takže počka, tady ho zrovna hodíme, ne, to není tady. Tady vedle, šup, tak paráda, už tam zrovna makat. Tak, robota tam máme, to je dobře. Jo, jak to vypadá, tak jako mám 81, no já bych teď asi počkal, protože já musím dělat ty ščočky. A to je za 100 ocelí, jo. A já potřebuju to zkoumat, protože bez toho je to úplně na hovno. Ale zase mám na to 7 dní, tak já to teď dělat asi nebudu. Já tu radši hodím ty domy, ty vole. To je možná lepší. A zkoumat něco potřebuji, tak musíme počkat. Tam na to padne určitě několik ocelí, takže já na to musím zkrátka počkat, aby hned výzkum jel v co nejlepší okamžité rychlosti. To je stěžejní. Tak, máme to vyzkoumáno. Technologie vylepšené saně průzkumníků, ty teď budou rychlí. Tak, teď co můžu udělat teda, toto bych mohl udělat, ale je to za prvé hrozně drahé a za druhé mám na to ještě čas. Takže buď můžu je tady ty roboty, nebo... Tak, sběrné, toto vůbec asi nebudu používat, si myslím aktuálně, je to k hovnu. Jo, teď. Ten sběr to je o ničem, toto nás nezajímá. Tak, buď ten pokročilý uhelný, ale zatím to zvládáme i bez toho. Ten stěnový vrták možná... A pak tu máme skleník, nepoužívám, jo, tady lovce, určitě bychom mohli. Zdravotní péči, jak to je nepotřebné, to je zateplení těch domů, ty vole, to bychom potom taky mohli. Jo, o úroveň tepla je tam teplejší, ale my máme už ten čtvrtý level, takže tam jsme docela v pohodě. Takže co to vybavení, a jídlo taky jako máme, my zase nepotřebujeme nutně úplně tu valit jídlo. Zdravotní péči taky máme docela dobrou, takže toto asi, na to máme čas. Co ty suroviny? Protože suroviny potřebujeme, bez toho se nehnem. Lepší ocel už mít nebudeme, to je evidentní. No já bych to viděl asi na ty roboty. Jako konkrétně tady zvýšíme, zlepšuje pracovní integraci robotů, teda efektivitu o 10%. Jo, doteďka makají na 60, nebo na 70, to nám výrazně pomůže ve všem, co se té těžby týká, takže pojďme to dát. Super, a máme 84 ještě ocelí, což je super, takže bychom mohli... Tak, tady dát další domky. Tak, ještě jeden nám zbývá. Je to tam dohodit. Třeba ještě trošičku. Ale už. Je levné ty domky, teď to je super. Tak a máme to, to je super. Takže oni to tam teď postaví, do konce pracovní doby to bude. A máme krásně celou čtvrť. No a uvidíme teda, jestli tady ještě to stihneme aspoň půlku z té městské čtvrti udělat. No ale myslím si, že to nemáme vůbec špatné. Tak teď nám tu dorazili do hluboké doliny průzkumníci.
Tak, na tomto místě se terén náhle propadá do hluboké doliny, na jejím skalnatém dně se nachází zranění lidé a mrtvá těla, chudáci. Dlouhá cesta dolů. Ti lidé museli do té díry spadnout, když utíkali před blížící se bouří. Minimálně polovina jich ten pád nepřežila, ale zbývající zraněné bychom mohli zachránit. Tedy za předpokladu, že na saních rychle dopravíme do našeho města. To můžem. Zemřít je nenecháme, pojďme, musíme je přivést do města rychle. Zachráníme všechny, co jdou. Jsme úplní záchranáři. Tak, jedeme. Takže tady to všechno máme, tady se teda to frčí na 100%, to je super, to jsem rád. Tak, teď určitě zlepšíme i ty roboty. To je taky velmi dobrá zpráva. Jo, jako máme to tu pěkně, teda velký a rozjetý. Přemýšlíme si neudělat potom ještě další skladiště. Což by taky nemuselo být úplně nutné, teď je otázka jenom kam ho narvem teda. Tady by mohly být ještě dvě velké skladiště, ale na to ještě úplně nemáme ocel, tak na to počkáme. Tak, tady teda valí pěkně, přesně tak, dřevo. To je ono, tak se mi to líbí. Super. Pír. Takže dobré. No, jídlo máme docela požehnaně na 9 dní, na 5 dní máme dokonce i uhlí. To je všechno dobré. Máme jedno jádro, tak šichta skončila, tady dodělejte si ty domky tady, jde vám to pomalu, pojďme, trošku to zrychleme, ať tam máte teplo, dobré, už. Krásná práce, že vám to jde, hezky, tak ještě dva domečky a máme kompletní, tak, čtvrtí všechny, kromě té jedné teda, dobré je to, tak toto teda máme pořešeno, super, no už to bude teda jenom tahle, ale večer, nebo v noci spíš, už bude poslední noc, kdy máme šanci dělat tuhle poslední, než tam bude kosa jako prase. Tak co pak, tábor Vulkáneo. Jak se blížíme k táboru, vidíme, že jeho obyvatelé mají plné ruce práce s balením, rozebrají několik chatrčí, aby si postavili improvizované sáně. To jsou chytří lidé, pojďme. Pochybovači za každých okolností. Jdete špatným směrem, věci si nás spletli s uprchlíky, ale poté, co jsme jim řekli o našem městě, vypadají trochu zmateně. Nachází se nejspíš příliš blízko bouře, nemuselo by odolat. No, ale můžete to probrat s Nansenem, jestli ho potkáte na jihu. No, dobře, a takže ukázat, ale můžou zemřít, ne, musíme je doporučit, jim teda jich doprovodit. Pojďte s náma. My totiž máme více průzkumníků, tak si to můžeme dovolit, to stíháme. Máme 610 lidí, tyjo, my teda jedem. Jenom se tu podívám radši, jestli mám všude dostatek lidí. Tady jasně, tady jedeme na 65% díky robotům. Ale ukaž, tady to jsou, jo, to je taky s robotama všechno. Jako vypadá, že mám všude 5, 10, 10, 10 a tak dále, jo, je to dobrý. Super. Kuchyně to zvládají krásně, vždycky mě překvapí, že to zůstane to jedno syrové jídlo. Tupé na hovno. Tak výborně, máme integraci robotů, takže oni teď budou makat už na 75%, jestli se nepletu. Tak a musíme valit dál a dáváme teda další zlepšení, já jsem se nedíval sakra, co to znamená. Na 80 už a vzhledem k tomu, že tam máme díky tomu vědci 5% nahoru, tak už pojedou na 85%, to je super. Tak zkoumejte, sice teď jako potřebujeme trošku ještě více. Jo, tak aspoň tady těch 5 domků dodělejte, pojďme. Můžeme. Ocel nám pořád teď půjde, takže je to fajn. Doděláme to co nejvíc. Tak, jedem. Za kolik to vlastně, už mám 15 ocelí, já to tady takto dodělám a tady toto už asi nechám. A tam to, za kolik hodin to bude? To tu není napsaný, dobře, takže musíme vydržet. Podíváme se aspoň jak to staví teda hezky. Tak, jako nespokojenost je víceméně mírná, jež bude mě další možnost zákona, dobře. Tak, ukaž, takže adaptace. Co tu máme dál, prodloužená směna, jo. Postavit město v tomhle zmrzlém pekle vyžaduje oběti, lidé toho stihnou víc, pokud budou mít další směny. Jasně. No ale ne nutně, že by se mě chtělo, ale možná bych mohl.
počítat prodloužené směny. Já si to jenom nakliknu, ale neznamená to, že to budu dělat, jo? Takže sice jich to trošku nasere, ale nebojte, vím, že mnozí si budou stěžovat, ale musíme pro naše přežití pracovat tvrději. Můj táta nám říkával, že máme štěstí, že pracujeme jen 10 hodin denně. No vidíš to, a už to máš tady a hned budeš makat víc. A ne, v pohodě, nebojte se, já na to budu stejně, pokud tak jenom zneužívat tady ty vědce v dílnách, jo, takže úplně v pohodě. Nebojte se nic. Tak, ti jedou 24 příjemnou, takže úplně paráda. Jak to vypadá tady se zásobama, krásně to tu vypadá se zásobama. Nádhera. Tak to parní jádro, to mám jenom jedno, já bych potřeboval tak 4 asi, protože bych chtěl ještě ten stěnový vrták možná využít. Tak výborně, takže máme tu další lidi, 629, to je super. Tak, teď tu máme tábor kompas, takže tam rychle skočte. Ještě tam můžou být další lidé, musíme zachránit. Super. Tak, tady už doděláváme domečky. Jedu. Tak, přemýšlíme si tady zase započít další možná. Jo, asi jo. Tak to 2 hodíme. Tak, a už to bude jenom nějakých 2, 4, 6, to je super. Tak, vynikající. Tak, teď už radši počkám, trošku zmírním s tou ocelí, abych... Ale copak. Prchlé dítě, jo. Pane, přišel za vámi muž. Říká, že jeho dcera utekla po zveřejnění zpráv o blížící se bouři. Rád by si půjčil průzkumnické sáňky a vydal se za ní. Je to velká holka, ale je vždy velice impulzivní a snadno se vystraší, vysvětluje otec. Musím ji najít, než se ztratí navždy. Ona je vše, co mi zbylo. Aha. Hele, vybavte ho na cestu, já ho chápu, jako on asi zemře, ale přece ho nemůžu nechat, ať tu holku tam nechá. Hele, vybavte ho na cestu, ať jde hledat, běžte. Jo, klidně. Tady máš, ven si jídlo, dejte mu sáňky. Jako zase mám pro to pochopení, jo, protože přece ji tam nenechá jenom tak umřít, jo, to je strašný, tak jestli chce, tak ať jde. Tak, tohle teda máme. Třeba se mu podaří zachránit, uvidíme. Jako přál bych mu to, jo, ale těžko říct, jestli je to reálné. Tak, výborně, tady se dostavuji ještě 2. Tak, teď už radši počkám, protože je možné, že na další výzkum budu potřeba 80 ocelí a to už by mě tady nevycházelo, když bych to tu rozházal mezi ty domečky, takže radši počkám. Jo, už je 97%, tak jedem. Tak, perfektní, takže máme zase roboty vylepšené, to je krásná práce. Tak, tady bychom teď mohli jít na 90%, takže ve výsledku 95%, jo, ještě strojní, co to znamená? Ale v dílnách a v továrnách, že můžou být roboti, jo. A to se přiznám, že nevím, jestli se to vyplatí. Jako v těch dílnách možná, jo, ale... Ukaž, pojďme ještě tady udělat něco z tohoto, to bude taky potřeba. Na... Takže vylepšení dosahu parního uzlu. To mě asi úplně netankuje a toto... Činnost, ale to potřebujeme, takže jo, takže dejme tohle. Činnost potom totiž potřeba budem, neříkám, že ten dosah potřebujeme, to asi ne. Tak, ale teď krásně tady můžeme aspoň ještě dodělat rychle 4 domky, než bude ráno. Tak, a zároveň... Tak, tady a ještě jeden. Takže hezky to dodělejte a jak bude mě teď chvíličku, tak bude mě další ocel a vyjde nám to, takže rychle. Tak ještě pár, ještě trošku toho celý, no vidíte, už to bude. Krásná práce. Výborně. Tak, super, máme to, to je skvělý. Tak, oni to teď dodělají. Takže tady máme další skupinku, jsme dovedli a musíme jít teda do rozeklané skály. Pojďme na to, rychle zachraňujeme ty lidi, co to jde. Je to potřeba. Tak, jak to vypadá? Sněhová doupata, jo. Skupina polomrtvých lidí se ukrývá v několika doupatech vyhrabaných do hald sněhu. Rozkoumáme. Cena za přežití. Všichni tito lidé jsou smrtelně nemocní. Je zázrak, že jsou stále naživu, jelikož v tom jejich úkrytu je jen on malinko vyšší teplota než v okolní ledové pustině. Jestli je okamžitě nevezmeme sebou do města, další den už nepřežijí. Hele, pojďme, musíme jim pomoct. Zachráníme všechny. Jdeme. Rozhodně všechny zachráníme. Tak,
sice sem hrnu hrozně moc lidí, ale vlastně nám se potom zvýší, tohle nepřežijeme, ty kreténe, nenarušuj tu morálku, nebo tě nakopu do prdele. Musíme se připravit, jestli máme mít jakoukoliv šanci na přežití. No konečně rozumné hlasy. Přesně tak, musíme se na takové připravit a rozhodně se z toho nemůžeme posrat, takže mě neserte. Tak, vidíme tedy, jak to bude vypadat. A pozor, už se tu skupinkuje motivační řeč. Jdeme na to. Výborně, tak. Skvělá práce. No, domečky tu máme. Ono vlastně tím, jak teď vyzkoumáme to vylepšení dosahu, tak se zvětší podle mě tady ten dosah trošku, tak tam budeme moct nějaké domečky přidat. A už tuhne, už přituhuje. 70 stupňů, dívejte, jak to zamrzlo, ta obrazovka do prdele. Tak, teď když se podíváme, počkáme. Tak, poukneme se, že... No, dívám se, že jak jsou domky, tak je to v pohodě. Jak jsou nemocnice, tak je to v pohodě. Na hovno je to tady teda, to jde vidět. Takže já možná teď jenom takticky přetížím. Tak. Na tu chvíličku, ať nemusím dávat hned čtvrtou úroveň páry, jo, to nechcete. A to nám bude stačit pro tentokrát, hezký. A tím pádem vidíme, jak to bude vypadat, že bychom pak ještě doladili. I to přetížení bych pak mohl ještě doladit trošku. Tak, tady se buduje, rychle dělejte, 41 lidí je tu, chudáci jsou bezdomovci. Co jste celou noc dělali, vy sráči, pohněte. Tak, ukaž, mohli bychom tu možná zlepšit. Přesně, rozpošlete zase, ať se vám zlepší naděje, sníží nespokojenost, jo, jdeme na to. A i hlídku bychom mohli dát, ať tu nemáme nějaké rebely. Tak, šup to tam. Hele, máme výborně, máme vylepšení dosahu. A teď účinnost parního uzlu, to už radši, no i když to asi nepotřebujeme, my bychom spíš mohli už udělat tady tohle. Uděláme už ty, došly zásoby, jasně. Uděláme ty čočky stereoskopické, ať to máme. To je důležité, když to po nás chce i hlavní úkol, teď příběhový. Tak, výborně. Rychle, rychle, jedem. Pohněte s těma domečkama, nebo tady umrznou 11 bezďáků. Umrzne, šnel, šnel. Dobré, dobré, tak to je ono, už to máme. Domky máme, ještě tu jeden chybí, ale ten se teď udělal, výborně. Tak, takže to bychom měli. My tu furt přivádíme nové a nové lidi. Jo, tady vidíme, že už nám teda výrazně se zhoršil, co se týká, protože to ty uzle začaly žrat o hodně víc, samozřejmě dřeva, teda uhlí, což je na hovno, dřevo to jede, ocel je dobrý, musíme ty roboty pak vylepšit. Tak, tady máme hangar lovců, jídlo tam je taky docela v poho furt. Jo, tady jsme v klidečku, to není problém, a tady máme ještě 50 volných lůžek a máme všude krásně teploučko, dokonce i ve vězení. Dobrý, to ani nemuselo být, aspoň by to měli trošku strápené. No a za dva dny, nebo tak nějak zhruba, budeme zase mít o jeden level, takže bude pouhých minus 60, což je paráda. No a musíme chvílečku přežít teda. Tak. Tím pádem my bychom tu, já když to tu vlastně dám, ukáž. Jo, tak vidíte, tady už můžu dát normálně domečky ještě, jo. To je super, takže když bude potřeba, tak už máme větší rozsah. Horší je, že nám to sežralo samozřejmě trošku uhlí a už toho zase v tolik v zásobách nemáme, což je třeba na hovno. Takže potom bychom měli určitě řešit taky spotřebu, to tam byla nějaká ta racionalizace těžby a podobně. A taky bychom měli určitě pořešit ty roboty, ještě integraci, aby makali na víc procent, jo. Ale letí to dobře jako nahoru, nestěžuju si. Bylo taky docela, zatím zvládáme. Takže paráda. No tady nemáme co dělat. Jo, máme dvě parní jádra, hele. To mě tak trochu jako... Přemýšlíme si... Já nevím, jestli ty parní potřebujeme, nebo spíš nepotřebujeme. Toť otázka. My máme totiž ještě možnost samozřejmě tady... Toto už máme, tady už jsme v klidu, že? To už, jo, tady už máme tu pokročilou. Tam už jsme to vylepšili nejlépe, jak šlo. Ale máme tu... Ten parní stěnový a ten vylepšit... Nemůžem. Jo, my ho nemáme ještě vyzkoumaný, tam je ještě pokročilý.
Jo, takže uvidíme. Nechme to zatím takto asi. To nebude potřeba dělat, já si myslím, že toho dřeva zase tolik potřeba nebude. Přemýšlel jsem, jestli to skladiště radši neudělat, ty brďo, protože tam je to takové na hraně. Těžko říct. Pině nám tady krásně vaří a to tam vaří prosím děcka, takže to je super. Jako mohli bychom určitě i tady v těch dílnách to pořešit, ale oni jsou hned jako u toho, takže ty možná tam ať jsou klidně lidé, jo, to ničemu nevadí, protože jestli bude tady zima v těch dílnách, to už bude zima asi úplně všude, jo. Když se podíváme, tak oni tam teď mají brutální vedro. Horší to je samozřejmě, jak jsou ty hangáry lovců, tak ti tam jako kosičku mají. Ale stejně oni tam jsou přes noc a to letí jenom do prdele, jo, takže oni tam vlastně ve výsledku vůbec nejsou, jo, v těch pracovištích. 22 nemocných, to je docela dobré. Tak copak, průzkumníci, výborně, takže další lidi přišli. A pojďme rychle zachránit další, máme tu tábor Meteor. Tak, a jak to tady vypadá? Ty vole, už to tady docela hltá. No, musíme dávat bacha, aby nám neumřeli tady ti chuj. Jo? Ale za chviličku už to zjistíme. Mimochodem, kolik zbývá ještě pracovní doba tady? Aha, už to dělali 24. Asi jo. Takže už makají normálně, jenom do 18. To je škoda, ještě bych jim dal něco. Ne, nemůžeme být takový sráči. Tak, těch 40 nemocných mě ale trochu děsí, takže... Ono je to tím, jak nám furt sem vodí ty nemocné víc a víc. Tady nikdo není, jo. Tady jo. Ale máme dost jídla, možná bychom to mohli využít, že jich trošku rychleji vyléčíme, chudáky. Ať jsou v klidu, že to máme nemocnice tady, ukáž. Ten se jde teprve nechat došetřit, to je v pohodě, jo, tak na ty musíme počkat ještě. Těch o hodně se jde teprve ošetřit, takže cajk. Tak, další zákon, no, ani nevím, jestli jako potřebuji a chci, protože to mám už dobré. Tady je to v klídku. A tady nahoře, tady nic. No možná ten bordel bych tu mohl dům rozkoše udělat. A zase chceme jako prostitutky, tyjo, to je takový jako... Ale tak proč ne, zase že naši tvrdě pracující lidé si zaslouží všechen odpočinek, který jim můžeme poskytnout. A někteří z nich touží po tělesné rozkoši, přesně. Až jdem na to. Jo, potřebujeme prostě, chápu, že každý, když tu tak pracuje v takovém stresu a v také době. A kdo tam bude pracovat dobrovolníci, to asi těžko, co? Další krok k návratu starých způsobů, které jsme zanechali v Londýně. No jo, buďte rádi, že máte bordel, ty co držkujete. Jako můžou tam být dobrovolníci, jestli chcete. Hele, budou tam... Počka, dáme to schválně takto. Dáme, toto budou ti, co chlastají a toto budou štětky. Dělníci budou štětky. Tak jako já nevím, jestli tam budou dobrovolníci, to není moje starost, jo. Když tam někdo pracovat chce, tak může, že? Jako, což o to. Jo. Třeba někdo má rád tady ten druh práce, co já jim do toho mluvit nechci. Ale tady žádní nejsou pacienti a tady ještě jim to trvá. Možná jsou to ti lovci právě třeba. Takže toto všechno máme. Jo, ty domečky máme, že postavené, jasně. Takže tam jsme na to hezky připravení. Tady to jde celkem pomaličku, takže úplně pohoda. Nevidím v tom problém. Nějaký bonus tady není, ne, není, dobře. Můžeme tady možná zvýšit potom nějak, ale ještě není potřeba nadějí. Hele, my máme hrozně moc oceli. To se mi nelíbí. Bychom mohli něco zlepšit, ale nemáme moc co. Můžeme udělat to velké skladiště, to možná... Teď je na řadě, když uděláme tady, tak se tu vleze jenom jedno, evidentně. Ale my se sem skoro s ním nevlezeme. Zvláštní, že tady se to nevleze a tady ano a tady taky jako jo. Tak počkat, toto nemusíme řešit. A co tady někde, když ho začneme stavět, to jsme možná mohli. Až. Jo. Tady, že jsme mohli udělat ještě několik těch skladišť. Možná. Jo, to není úplně na škodu. Uděláme... Raz. Jo, tak to raz, dva třeba prostě. Takže pojďme, tady to posunem trošku.
takhle, tímto způsobem. Ale to jsem nechtěl, jsem se překlikl. Jsme tady na hraně mapy už tak trochu. Tak to. Tak, hezky. Tím pádem tady vlastně taky to můžu spíš protáhnout až sem. A hotovo. Tady také, tak to. A je to. Pojďte to udělat. Tak, máme ještě hodně, takže ještě bychom mohli udělat i druhé skladiště určitě. Tak, výborně. To se nestratí, co si budeme povídat. Tak a asi to dáme na uhlí a na jídlo potom asi zřejmě, takže tady možná ještě dáme další, nevím jestli na uhlí, nebo na jídlo, to je jedno. Tady už je taky na jídlo. Taky. To je i na dřevo dokonce vlastně. No na dřevo tu toho zase tolik nemáme, tam to asi možná nebude potřeba. Tak, tady už se to buduje, to je super. Tak, tady tuto potom zrušíme, tuto cestu. Makej, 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 hezky to tam. Tak, zabudujte, skvělé. Hezky vám to jde, krásná práce. Jaký je vás tady 400, že, kteří nemáte co dělat. Skoro. Hezky vám to jde od ruky, hoší, dobře. Tak, tady už jsme to spojili, paráda. Tak, tady už se to tvoří. Jak to vypadá mimochodem tady s tím? Dobré, dobré, pohodička. Tak, tady ještě chybí. Tak, bude to ještě dneska, šup, dělejte. Tak, no výborně. A máme to, takže tím pádem můžu tady tuhle cestu zrušit, ať nás tu neotravuje. Paráda. A tady pak můžu ještě dodělat další skladiště, když bude potřeba, ale zatím tu udělám asi na jídlo, to tak vypadá. Ty to budou na jídlo a tam to změním potom ještě a dám na uhlí. Jo, to bude asi nej. Tak, pojďme, makejte. A to trvá, hoší. Tak, tady už nám jde to, super. Tak, ukažte, jak to vypadá. Tábor Kompas. Lidé žijící v tomto táboře jsou zbaleni a připraveni vyrazit. Všechny stany jsou prázdné, skoro nic tam po sobě nenechají. Jo. Dobře, nové priority. Malá skupina vědců dokončuje nakládání zásob, pracují efektivně, ale v naprostém tichu a navíc vypadají nějak zkroušeně. Teď už hlavně pomáháme s evakuacemi, prozradil nám jeden z nich. Když jsme studovali magnetické pole Země, ale teď nás trápí důležitější věci, jako třeba přežití. Tomu rozumím, takže pojďme je spíš doprovodit. Musíme je doprovázet, jo, ať máme jistotu, že všichni přežijí. Tak, tady už to mrzne. Tady to skladiště už je v hajzlu. Takže musíme dávat bacha tady, aby to Teslovo město potom taky nepošlo. Tam už se tu dělají ty stereoskopické, takže to je dobré, čočky. Tak, podle náznaků na povrchu muselo v podzemí dojít k explozi, vypadá to na nějakou podzemní základnu, no dokonce. Rozeklané skály, perfektní, nebezpečí v hlubině. Ruinami podzemní základny se šíří pach síry, muselo jít o teplé a dobře chráněné místo. Ale za současné situace je její blížší průzkum nebezpečný, přesto se nám podařilo najít kufřík podepsaný Nansenem. Podle všeho obsahuje nějaké zajímavé projekty. No výborně, přisvojte si technologii. Nádhera. Tak, super. A pošleme je teda asi dál. Tady, pojďte. Bomba. Tak, to máme. Tady vypadá. Tady ještě nic. To budete mít, ty boje, vám to trvá. To je strašný, se s tím serete. Tady dáme potravinové příděly určitě. Tak, jídlo. Výborně. Tady to bude taky. Tam dáme taky jídlo. Jedu, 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 jedu. Tahle doba. Tak, tady nám někdo přijde. Ano, z toho jídla dojde, super. Tak, tak jídlo, skvělé. A teď v rychlosti. Tak, kde to mám tady? Takže tady je dřevo, že? Jo. Takže já to dřevo přehodím sem. Tady dám dřevo. A tady to změním na uhlí. Jo, tak to šikovně. A je to. A nemusím se s tím paprat. Tak, paráda. Takže to bychom měli.
Tak už to i oni vlastně neskoumají, teď protože nemakají tolik hodin. A přemýšlel jsem, jestli jim nedat ty další směny. Až možná jo, čověče. Asi to dáme. Máme i hodně... Jestli neuděláte roboty, že máme hodně těch jader, tak jestli nedat třeba 3 roboty. Já bych dal 4 nejradši a uvidíme, jak to bude vypadat, jo. Tak, pojďme na to. Dáme jim další směny. Do té doby, než nám nepřijdou zase roboti, kteří by je nahradili, jo, že už to začnou tady řešit místo nich. A musíme teda to vyzkoumat samozřejmě potom. Tak, pěkně už to valí, tady teda... Ale jo, drží to ještě 86%, je to docela dobrý. Jak to, že máme bez dějáka? Co se stalo, nemáme tolik domečků, už my nemáme zásoby, ukáž. No jasně, tak to je pěkný, teda tak počkat. Musíme udělat někde nějaké domečky, tak můžeme to nahodit třeba sem. Ale potřebujeme vystavět domy, jo, tady. Jo, počkej, ale tam zase nebude ta arena a ta, to, jo, bude, tady to vychází a tady. Tady je arena, ale není tam ta blbost. A tady arena taky nezasahuje, to je na hovno. A tady? Tady zasahuje taky obojí, takže tady bychom to mohli udělat. Jenom tam musíme udělat cestu teda. Protáhneme to tu hezky a tady ta tu v podstatě je, takže to je v klidu. Tak jo, takže dodějte tam 2 domky. Člověk nikdy neví, kdy se tam může hodit. Tohle nepřežijeme. Ale v klídku. Jak můžeme překonat takovou hrůznost? No stres. Vládáme to, pojďte se všichni, musíme se namotivovat. No ty vole, máme kritickou. Tak zase už. Tak přetlak máme kritický, ale to je v pohodě, pojďte se namotivovat. Dělejte, ať to stíhám. Takže, musím vám říct něco duchoplného. Pojďme, namotivujeme se. Zvládneme to. Tak výborně, takže jsme se namotivovali a teď máme 93%, v pohodě. Tak teď ti to už teda tu asi makají, že? Přesně tak. Tak my to teda tady počkáme na těch 99 příjemných. Tak dobré, tady si domečky dodělávají, což je skvělý. Tak jasně. Máme ty stereoskopické čočky, takže teď bychom potřebovali strojní roboty určitě rychle vyzkoumat, aby mohli dělat v dílnách, to je přesně to, co potřebujeme. Tak, 97. Připravte se na bouři. Pane, věci nemohli uvěřit svým očím, ale pro počty pro jistotu ještě 3x zkontrolovali. Tvrdí, že v nejintenzivnějším bodu bouře klesne teplota mnohem hlouběji, než jsme kdy předtím zakusili. Lov nebude možný, rostliny ve vyhřívaných sklenicích zmrznou, v pohodě, ten ani nemám. Všichni vně města zemřou stejně jako my, pokud naše příbytky teda řádně nevytopíme, musíme se připravit, naděje klesá. Dobře, to je příjemné teda. Mimochodem, jde tu vystavět něco, asi není potřeba tu dělat něco k tomu majáku, nějakou tu čočku, že to už tam jako je automaticky. Vypadá, že jo, dobře, takže teď si pohlídám tohle. Zásobídla připravený. Zásobídla by nám měly vydržet alespoň na týden. Modleme se, aby do té doby bouře polevila. Dobře. Hele, tady všechno jsme už zvládli, to jsme teda rychlí. Ty dívejte, jak to krásně valíme. A už máme pak jenom odvolat průzkumníky a předsunuté týmy. Dobře. To uděláme. Tak, 98, pojďme. 99. Čup, snížit. Čup, zvýšit. Musíme to vychangeovat tímto způsobem. Tak, počkat, Nansenová bouřková hlídka. Tato robustní budova dokáže přestát těžkou arktickou zimu, je předspaná sofistikovaným vědeckým vybavením, přesto se zdá, že je tábor opuštěný, no je to možný. Tak, Nansenovo varování. Našli jsme poznámku zanechanou Nansenem a jeho spolupracovníky. Intenzitu očekávané zimy je těžké předpovídat. Je to však teplota, jaká na Zemi nebyla dosud zaznamenána, stupeň 10 na Gaelově stupnici, jelikož tok proudu na sestupu polevuje. Poté by se mělo klima znovu pomalu zlepšovat. Vyrážíme směrem k této apokalyptické bouři, abychom potvrdili naše předpoklady. S Bohem a nechť vás Bůh ochraňuje. Takže zase, přisvojit si technologii.
Dobře. Tak to je kruťárna, jako. A teď musíme jít dál teda, takže jdem do opevněné boudy. Rychle, musíme to tady všechno pořešit. Tady už to začíná promrzávat, ty vole, na tom se dává bacha. To není vůbec prdel. Tak, už se nám to tu ohřálo, nebo ještě ne? Ne, ještě ne. Musíme počkat, teď už to najede. Tak dívejte, teď jak se rozlehne to teploučko. Krásná práce, takže super. Teď otázka, kolik to žere, teda to už bude trošku méně asi vtipné. Tak, žere to. No, jdeme do prdele se zásobama uhlí, OK. Takže musíme udělat příští výzkum, musí být právě to zlepšení toho uhlí rozhodně a věci s tím spojených. Tak, a ještě potřebujeme jedno jádro, aby jsme byli v pohodě, takže pojďme na to. Jedno jádro nám ještě chybí. Já tu možná udělám ještě jedno skladiště, nebo není potřeba. Na není potřeba počkat, když tu udělám místo toho dřeva, tu dám jedno. Ne, to bylo dřevo právě, tak počkat, toto bylo dřevo, toto ne, že to je uhlí, dřevo, protože dřevo, ne, uhlí, dřevo, dobré, a toto by mohla být ocel právě, tak. Že jídla máme furt tady spoustu, takže to je bez problémů. Musíme si udělat zásoby, ty vole, nebo jsme v prdeli. Tak, jak to tady vypadá? Pojďme na to, zlepšeme si trošku naději, ať jsme v klidu. Tak, důležité je, že stále máme kde bydlet a jsme v teple, takže to je super. Krásně to zvládáme a stíháme. Tak, doufám, že vám nesete jádro. Přesně, to je to, co potřebujeme na toho posledního robota. To je úžasné. Tak vy už to konečně vyzkoumejte do prdele, to je taky stěžejní. Doufám, že to do konce pracovní doby stihnete, protože já bych to robota tady rád zaměstnal už v dílně a on bude pracovat non-stop, jo, to je úplně úžasné, takže pojďme na to. Naštěstí nám o trošku klesne na minus 60, to by mohla stačit ta pátá úroveň a nemuseli bychom to tak hrotit, což je taky důležité. Tak, robot je vytvořen, super. Výborně, zatím máš pauzu, kámo, protože tady nemáš co dělat. Jako já tě tu můžu teoreticky, jo, a ještě ani dokonce tě tam dát nemůžu, takže máš smůlu. Ale můžu tě dát sem, ale je to asi zbytečné, jo, aktuálně. Takže tohle jo, lovit asi nemůžeš, ne, to by bylo vtipné, nebo dělat tady nějakou, dělat zákaznící domů rozkošet, jo. To asi taky nechceš. Ale v jídelně možná? Ano, může vařit, to je vtipné. Tak, průzkumníci už se vrátili, výborně, takže máme tu dalších 19, dokonce vědců. Tak, je tu ještě někdo, kam máme jít? Tady ne, aha, sem, ledové jeskyně, tak běžte zrovna, dovejte další skupinu, musíme to všechno zvládnout. Jo, ukažte mě mimochodem, jak to mrzne. Dobré, tady to ještě nezmrzlo, tady už je Teslův hrob, tak to za chvilku do toho Teslova města dojde. To není příjemné, takže pojďme. Paráda. Tak, jedem. Jo, zase pár bezďáků tu máme. Hele, musíme postavit ještě nějaký domky. Takže ukažte mě, kde se to hodí, aby tam bylo zase všechno, jo. To znamená, musí tam být bojová aréna, to je tady. Jo, i tohle, takže tady to jde. A tady možná, když bych to nějak udělal. Ne, tady to nevychází, tady. Tady taky ne. Tady jo, tady ten by vycházel, takže ten tu udělat můžem. Přesně. A tady taky, že? Předpokládám, jasně. Tady ne. Až tady. Jo, tady by to šlo. To je zvláštní. Jak to, že tady ano, tady teda by to nešlo a tady ano, ty vole, tak děláte si mě prdel. To je jedno. Tady. Já potřebuji vždycky i tu arénu, aby tam byla samozřejmě logicky. Teď to taky nevyjde. Teď škoda, že nevyjde ta arena. Teď zase to stanoviště. Tak na schvál, ty vole. Každopádně, jak to vypadá tady, ukaž, tady jsme to vlastně udělali. Tady není ta aréna, jasné, a co tady? Tady by
nebylo to stanoviště, že? Jo. To je. Dobře, tak nechme to tak, ono to bude stačit a uvidíme, počkáme si na tu situaci. Je v pohodě. Tak, dělej, dělej, dělej. Stíhnete to? Jo, stíhnete, paráda. Krásná práce. Valíme, valíme, valíme. Tak, je to tady. Technologie strojních robotů osvojená, to je super. A teď asi bychom měli ještě udělat rychle tady tu integraci těchto robotů, si myslím. To bude nejdůležitější a tím pádem tady už můžu zapnout jednoho robota, který už to bude makat, takže pojď si tam zrovna čupnout. Tak, tady si uděláme další roboty, ještě tři potřebujeme, takže to je v klídku. Krása. No paráda, a tím pádem to pojede úplně lépe, non-stop, a nemusíme se s tím srat. A pojede na 95%, jo. Nádhera, tak jedem. Nebo už teď možná jde na 90? Jo, ne, 90 plus 5, paráda, 95. Skvěle, tím pádem to zateplení tam vlastně ani nebude moc potřebovat. Možná to tady vyhodíme, ty dílny, že jich postavíme jinam. Další robot, pravda, že jo. Zrovna ho tam hodíme, tak můžete, pojďte. A že bychom ty dílny pak mohli dát úplně stranou, to by taky nemuselo být úplně špatné. A měli bychom to takto v klidu. Tak, mě jenom teď napadá teda, jestli už tu radši nezrušit tady ty věci, ty brďo. Ten je tu za 7 hodin. Těžko říct, že? Ti to tu naštěstí ještě stíhají, protože to jde z jihu, nebo jak oni tomu říkají, myslím, že to je jich. Tak jestli to tady radši už netípnout, jo, když to rozeberu. Uvidím, jak to dojde, tak to asi už rozeberu, nebudeme to riskovat, já nechci, aby mě tam pomřeli chudáci. A ty jádra přeci jenom už nepotřebujeme, protože už teď máme tady dva a ještě dva budeme potřebovat, jeden se staví a jedno jádro dojde. Že jo, je to tak, jo, přesně tak. Takže dva roboti se udělají a bude to v pohodě, jo. A já bych mohl teoreticky ty dílny hodit někam úplně do prdele, protože tam stejně budou třeba někam sem, protože tam stejně budou vlastně jiní a tím pádem dělat radši možná ne, no, nemocnice vlastně stejně nemůžeme udělat, protože nemáme jádra, takže je to zbytečné. Nechme to asi tak, v pohodě, nemusíme to řešit. Tak, výborně, lovci jedou na jídlo. Hej, už to máte postavené, jak to, že vám to tak trvá? Jo, počkat, já jsem vám tam nedal cestu, že? Já jsem idiot. Tak, kde pak to máte? Tady. Vy chcete cestu do prdele, jo? Počkej, ty vole. Tady máš cestu, nedržkuj. Tak, paráda. Super, postavte si tam cestičky. Tím pádem už tam k tomu domku můžete chodit. Vtipné, že jo, normálně přes sníh vždycky dojdou. A teď držkují, že jim to nejde, jo. Já se radši podívám, jestli tu mám všude cestu ke každému baráčku. Ale vypadá, že jo, ne, jeden domek nemá, který. Je to vidět? Do prdele, to nepoznám, který to je, do hajzlu. Tak počkat, já to zkusím tady, jestli to půjde vidět. Výborně, nejde to vidět, to jsem hrozně happy. Takže to úplně jako nepoznám, dobře. Takže jdem to zkusit pořešit, takže každé mě cesty. Tak. Toto jsou domky, ti jsou v pohodě. Tady to je v pohodě, tady taky. Tak, tady je nějaký domek, tady domek není, ale tady ten možná, takže já to radši spojím, jo, ať to nemám stresy. Takže tady je to v klidu tím pádem. Teď, tady. Tady je to dobrý, ale tento myslím, že nemá. Tento nemá asi. Že bych to mohl propojit. Tímto způsobem a možná to bude OK, ne? Až nebo propojím to ještě i ze spodu, na tady. A nemusím se stresovat vůbec, asi jo. A to bude možná ten domek právě, ten, který byl problematický. Takže super. Tak, tady když tak můžu udělat ještě taky domečky možná, ale vlastně bych tam měl udělat i to stanoviště a tak dále, no uvidíme, uvidíme. Hele, už nemáme žádné nemocné, super, paráda. Tak, máme tu tábor Meteor.
Tábor je vybudován kolem velké díry v ledu. Může jít o kráter po dopadu meteoritu. K vršku ocelové konstrukce postavené nad dírou je připevněn kvádr a kladka. Okej. Padlá hvězda. Prohledali jsme zbytky tábora. Musel tady jít o nějakou vědeckou operaci, která se týkala toho, co udělalo tu díru v ledu. Nyní je celé tohle místo opuštěné, nic hodnotného tady není. Dobře, pokračujte dál teda. A půjdeme... Tak my jsme tito. Já nevím, kam oni jdou sem asi, že? Tak já půjdu do... 7, 6, tak do velkého kráteru, jo? Jdeme. Tak, skvělé. Jsem něco chtěl, nevím, co jsem chtěl udělat. No to je jedno. Tady to máme posichrovaný, tady to je v klídečku. Tak, zásoby toho jídla teda jako drtíme. Jo, už vím, co jsem chtěl udělat. Tady nám za 4 hodiny dojdou, tak je rozpustíme, jo, protože tady to už začíná brutálně, už to zamrzlo. A i tady tohle, na tu ocel, a tady už taky. No, musíme to čím dřív to radši uděláme, tím to bude jistější. Tak. Výborně, už to dojde. Každou chvíli, což je paráda. Tak. Takže jedem. To fajn. Tak, vypadá, že tam už to postavili, já se to radši zkontroluju, že to tak opravdu je. Ano, výborně, všechny cestičky už máme, takže je to v pohodě, super. Jsem rád, takže jsme v klídku. Tak, ti roboti vlastně ti se teď ještě dělat nebudou, ten až ráno se dodělá. Ale je to super, že ho budeme mít, to je paráda. Jak to vypadá v bordelu, děje se tam něco? Ale jo, to víte, že se tam děje, dívejte, jak to tam probíhají tam techtle mechtle. Pěkně, a výborně, tady se stále zkoumá, díky tomu, že už tam máme roboty tady na těch dílnách, to vypadá jak nějací vetřelci, ty když se přísají na ksicht. Jak paraziti. Tak, technologie integrace robotů osvojená, což je super, takže už jedeme na tu nejvyšší výkonnost, což je boží. A teď bychom mohli ještě už něco i s tím vytápěním možná dělat. Dosah generátoru nás asi netankuje, ale toto vylepšení účinnosti o 33, jasně, spotřebují méně uhlí, to je přesně to, co potřebujeme, tak pojďme. Protože než začnou ty brutální třeskuté mrazí, úplně ty nejbrutálnější. Teď to trošku poleví, takže to bude v pohodě. Tak a my počkáme, jak tady do hodinky dojde teda tento týpeček. Tak tady je to v poho, jasně. A propaganda nic, tam je to taky, jo, tam je to taky dobrý. To je fajn, když nemáme žádného nemocného, to tu máme hezky rozjeté, tak, taky 60 míst. Na hřbitově máme pouze Silase Kruga. Ale měli jsme jich, myslím, víc určitě těch mrtvých, oni ty mrtvoly asi nepřesunuli, nebo to je hrozně nešťastné, tyhle. No nevadí, každopádně ty nechali zakopané asi v tomto místě, kde původně právě hřbitov byl. Nedá se svítit, asi jich nechtěli exhumovat. Tak, jak to vypadá? A výborně, takže, ušel zpátky, to znamená, že... Jde to nějak zrušit. Já už to nechci riskovat, tak to radši rozeberu, protože dívejte, jak už to promrzá, už Teslu v hrob, už je v hajzlu. Takže, tady už jsem to rozebral. Tak jo, on už tam jakože čeká, takže... Super. Takže tím pádem už to máme odvolané. Počkat, a dá se to nějak teda udělat, aby tito blbečci šli směrem do města? Jo, vypadá, že jo, přesně tak. Takže vraťte se do města. Jo, za 10 hodin. Jde s prázdnou, super. Protože nechci riskovat, aby tam... Celý. A to jádro teda mám, to je super. Tak, velký kráter. Krása z dálky, je těžké odhadnout velikost kráteru, jeho rozlehlost je patrná až po přiblížení. Tábor je prázdný. To je smutný příběh, ztracení beze stopy. Kráter je čerstvý, kolem okraje je rozbitý led, prohledali jsme tábor, abychom našli stopy, které by nám ozřejmily osud věců, ale bez úspěchu. Všechno je v pořádku, i když ne v perfektním pořádku. Zdá se, že někam vyrazili, ale už se nevrátili, možná se pokoušeli sestoupit do kráteru a ztratili se v bludišti rozbitého ledu, nebo je překvapila sněhová bouře, nebo obojí? Přisvojte si technologii, dík, může být. Tak a kam půjdete, takže pojďte do toho
Asi sem, do toho přepadeného konvoje. Jdou tam. Asi jo. No, asi jo, neřeším. Takže to máme. Tak, toto by bylo a ještě počkáme teda za hodinku a půl nám donesou jídlo a rozpustíme taky ty lidi, jo, protože ať jste základný se vrátí k nám hezky. Ale něco se stalo. Hladová matka, jo. Pane, žena k vám přichází s prosbou, žádá další potravinové příděly, ale kuchaři říkají, že již svůj podíl dostala. Prosím vás, kapitáne, říká žena roztřeseným hlasem. Vaši muži to myslí dobře, ale museli udělat chybu. Potřebují dvě porce, jednu pro sebe a jednu pro své nemocné dítě. Prosím. Aha. Hele, dáme jí, jo, pomůžeme jí teď. Nechcem teda dělat výjimky, ale jako jestli má nemocné děcko, tak s tím jí jako rádi pomůžeme. To je jasný. Tak, už došli. Ještě ne, dělejte ještě hodinka. A je to. Tak, tady se nám krásně teda pořeší pak ti roboti dva poslední. Takže na to máme. Jeden už se dělá a jedno jádro se pak zužitkuje. To je super. Tak, je to dobrý, no, když za nás ti roboti tady i zkoumají, to je perfektní, tak se mi to líbí. To je super zpráva. Tak, výborně, teď došlo to, tak, jídlo došlo. Tím pádem já tu určitě chci, jak se to dělá. Jídlo je tady, tak, rozebrat základnu a vy pojďte taky do města se vrátit, jo, hezký, paráda. Tak, to je ono. Takže pecka pecka, za 8 hodin přijdou. Pak i ty týmy odvoláme, tady ty všechny průzkumníky, ale oni aktuálně se snaží pomoci našim lidem je zachránit, nebo spíš naši, oni budou naši, teď ještě nejsou. No, každopádně, máme 4 hodiny 36. dne a já bych se s váma určitě pro dnešek již rozloučil. Dneska jsme zachránili spoustu lidí, začínali jsme s nějakou, myslím, že 500 snad lidí, nebo kolik nás bylo, a už je nás skoro 700. Domky jsme teda už museli hodně rozšiřovat, je to trošku problém, protože samozřejmě chcete ty domky mít vždycky na území, kde je zároveň ta bojová aréna i to strážní stanoviště a samozřejmě teda parní úzel, aby tam měli teplo, to je jasný. A to nám trošku komplikuje situaci. Ale zatím to zvládáme, takže není problém. Hodně bylo fajn, že když jsme se připravili na bouři, tak ty úkoly jsme měli už v podstatě hned všechny skoro splněny, což je úplně parádní. Takže vlastně se nemáme čeho bát, protože máme 10 000 uhlí, skoro 6 000 jídla, takže úplně bez problémů. A ti roboti nám hodně pomůžou potom v případě, že se budeme muset prostě jenom zavřít do našich domečků a počkat na nejhorší. Venku aktuálně minus 70, bude teda minus 60 za chvilku, takže to není problém. A jo, myslím si, že jako nachystaní tak trošku už jsme, navíc ty technologie budeme teď rychleji trochu zkoumat, protože jsme našli nějaké ty papíry potom Nansenovi a jeho vědeckému týmu a hodně nám teda pomůžou s tím výzkumem, takže to je super. No, mně teda se nezbývá, než se s vámi rozloučit, určitě si počkejte, asi zřejmě možná příští díl, už bude to velké vyvrcholení, bude to vlastně myslím 10. díl, jestli se nepletu, takže to bude i takový pěkný jubileum této série a je možné, že to tím i pěkně zakončíme. Takže mějte se, pokud se vám video líbilo samozřejmě, tak dejte like, ideálně odběr a děkuji také svým podporovatelům přes Patreon a mějte se a nazdar.